Nacházíme se na centrální hasičské stanici Hasičského záchranného sboru letiště Praha, kde právě probíhá výcvik hasičů v letecké nošení. Výcvik je předepsán mezinárodními předpisy ICAO, má být prováděn pravidelně a tento běh výcviku je určen pro začátečníky, to znamená pro hasiče, kteří se učí základní postupy. Need dust and you need time. Je na správné místě letušku výštovce. You see the fire?